Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska máme sraz s kamarádama a s kamarádkama a vyrábíme vánoční dekorace, takže vám ukážeme, co jsme vyrobili a všichni vás taky pozdraví. Některé kamarádky už znáte, takže ahoj. Oni vás pozdraví. Ahoj. Ahoj. Tady je Péťa, Gábina a Martina, to ještě neznáte. Ahoj. A ukážeme vám, co jsme všechno vyrobili. Tak ahoj, tady jsem se vyrobila adventní věnec. Je to stůjí, korpus je vlastně základ ze slámy. Dala jsem si tam šištičky, mašličky a podstavec na svíčky. A myslím, že to vypadá docela hezky, co myslíte? Krásný, Péťo. A ještě vám ukážu jeden svícínek, co jsem si vyrobila. Tak, to mám od kamarádky Gábiny. Vlastně ze dřeva ten podstavec a takhle jsem si to vyzdobila. Taky krásný. Martina vyráběla tento krásný věnec. Vypadá takový přírodní, krásný. Ještě tento věnec Martina vyráběla, taky krásný, hezký ozdoby. Krásný. Tak, já jsem si vyrobila tento betlém, teď není moc vidět. V podstatě má tam být sláma, udělala jsem si to takhle z dvou krabic. Jedna menší, druhá větší. No a musím to hlavně ještě, je to nedokončený, protože tam chybí světílka, ty budou okolo celého betlému a bude tam po těch krabicích sláma, aby to vypadalo skutečně. Takže takhle je to v podstatě jako polotovar. Takže žádný sníh nikde. No a prostě tři králové a tak dál. Tady vidíte panenku Marii s Ježíškem a hvězdu a to je v podstatě u každého betlému, ale tenhle ten betlém prostě není zimně a je klasický tam, kde má být, takže je to Jeruzalém. Já jsem vyráběla tento stromeček, je to vlastně z polystyrenového jehlanu, nalepila jsem na to kuličky, takový ozdobný, a je tam řetěz světelný, který se dá různě nastavit, buď to bliká, nebo to svítí pořád, takže takhle jsem se s tím vyhrála. Ještě chci udělat zvoneček. Cilink. Ještě jsem vyrobila tento zvoneček. Je taky z polystyrenu. Nalepila jsem na to nálepky, mašličku a někam to vystavím. Jinak děkuji, že jste se podívali na dnešní video. Jestli se vám video líbilo, tak budu ráda, když mi dáte odběr nebo like a napište mi, jestli taky vyrábíte nějaký dekorace na Vánoce a jestli taky nějak s kamarádama slavíte předvánoční čas. Mějte se moc hezky, ahoj!